Na začátku opět uslyšíte naše krátké okénko na Slovensko, kde vám Miroslav Juriš poreferuje, vybere nějaké téma, o kterém vás bude informovat. A tentokrát si dáme takovej trys z parlamentních listů, jelikož všude se mluví ponejvíce na Dvě témata, to znamená mír a volby, speciálně tedy volby ve Francii a volby jako takové, jak mohlo dojít k těm výsledkům a tak dále, jak se vlastně formují potom ty různé strany a co všechno ty volby ovlivňuje. Ta témata jsou stejná jak v Itálii, tak i jinde v zahraničí, a já bych využila toho, že v parlamentních listech jsou velice zajímavé názory. Nejdříve je tam článek o míru, který napsal Jiří Kobza. Pak tam budete mít rozhovor s profesorem Drulákem, a jako třetí perlička tam bude. O korespondenčních volbách, to je velice rozšířené vysvětlení, velice zajímavé, které napsal na svůj profil v parlamentních listech politolog, poradce v SPD Tomáš Doležal. Takže já vám přeji pěkný poslech. Tak je za nami další týden a opět do Slovenska prajem. Dobrý den všem poslucháčům. Mal to byť taký pohodovodovolenkový dovolenkový letný týžden, ktorý bol navyše posilnený o predlžený víkend vďaka sviatku Cyrila Metoda, ktorý pripadol práve na piatok. Avšak už v sobotu bolo jasné, že žiadna politická úhorková sezóna začiatkom týždňa nebude. Už v sobotu som si všimol rozhorčené reakcie na stránkách mainstreamovej tlače, rovnako ako aj na sociálnych sieťach od progresívne ladených slovenských spoluobčanov, o tom, že Robert Fico vo svojom prejave povedal niečo z ich pohľadu velmi neprístojné. Tak som si otvoril facebookovou stránku predsedu politické strany Progresívne Slovensko, Michala Šimečku, a tam som sa dočítal. Premiér Fico vo svojom prvom verejnom vystúpení po atentáte prirovnal liberalizmus a progresivizmus k rakovine. Takto asi vyzerá ten povestný zmier v jeho podaní. Dovolňujem si ho vyzvať, aby prestal urážať stá tisíce voličov a voličiek na Slovensku, ktorí si vo voľbách vybrali myšlienky slobody, rovnosti a lepšej budúcnosti pre našu vlast. Pod statucom sa rozprúdila živá diskusia s vyše 700 komentármi. Jeho voliči už urgentne potrebovali ďalšiu dávku špiny a kydania nenávisti na druhých. Fico by aj vstal z mŕtvych, aby ako had dávku nenávisti a jedu, ktorá jeho voličov udržuje při živote. Vstoupil do diskusie Peter, pravdepodobne čitatel mainstreamových denníkov. Ale například taký Ján má iný názor, z ktorého vyplýva, že politika progresívneho Slovenska nie je práve jeho šálkou kávy. Na adresu politické strany progresívne Slovensko napísal Nerešpektujete demokratické voľby. Nerešpektujete nič. Zase budete len vháňať ľudí na námestia. Pochopte, že väčšina ľudí si vás nevybrala. Ešte nikdy som nebol volit. Mám 45 rokov. Najbližšie však určite půjdem, aby sa k moci nedostalo takéto nechutné exgrémistické zlo, ktoré nerešpektuje nielen hlas ľudu, ale ani ústavný súd. Ak bude protest proti vašej strane, prvýkrát na nejaký protest pôjdem. Všetko toto, celou tu diskusiu, vyvolali slova premiéra Roberta Fica, které povedal 5. júla na Hrade Devín při příležitosti svátku Cyrila a Metoda. Facebooková stránka Roberta Fica. Chceme udělat velkou výzvu. Musíme všetci společně postavit obrovskou hrádzu nezmyselným, progresivním a liberálním ideologiám, které se šíří jako rakovina. Jsou to ideologie, ktoré poškodzujú túto krajinu. Jsou to ideologie, ktoré vznikly možno len pred včerom. Ja nechcem, aby Slovensko patrilo medzi krajiny, ktoré robia zo západnej civilizácie karikatúru. My sme hrdý národ. My nebudeme kvôli týmto módnym trendom meniť Ústavu Slovenskej republiky alebo naše zákony. My sme už raz jednoducho takí vieme sa aj zaťať, ale vieme aj pomôcť, keď vidíme, že tu pomoc niekto potrebuje. Slovenský národ je dobrý národ. Má rád mier, má rád otvorené vzťahy a má rád dobré vzťahy. Draje Slovenky, drahí Slováci, my sme jeden takýto krok už urobili, keď sme do ústavy Slovenskej republiky zakotvili definíciu manželstva. Ak budeme naďalej ohrozovaní ideologiami, ktoré vznikajú zo dňa na deň, ktoré sa šíria ako jed, ktoré sú v príkrom rozpore s tým, čo máme v ústave Slovenskej republiky napísané, možno budeme musieť hľadať zhodu na slovenskej politické scéně v ďalších krokoch v úprave ústavy Slovenskej republiky, kedy by sme túto hrádzu proti liberálnym a progresivistickým ideologiám postavili ešte silnejšiu. Otázka je, ako chce Robert Fico a politická strana Smer sociálna demokracia bojovať proti liberálnym a progresívnym myšlienkám v rámci európskej frakcie Progresívna aliancia socialistov a demokratov. Kam sa táto politická strana, ako aj jej europoslanci, chcú opätovne začlenit. A tak jsme se dostali k ďalšej téme, kterou je aktuálne formovanie sa frakcie Evropského parlamentu. Kde najväčšiemu záujmu verejnosti na sociálnych sieťach sa teší novovznikající frakcia Patrioty pre Európu. Na tejto frakcii je zaujímavá jedna vec, že vznikla vlastne na východe Európy, v nových štátoch Európskej únie a za jej iniciátorov sa pokladajú dvaja politici, Viktor Orbán a Andrej Babiš. A až neskôr sa pridali zvučné mená ako je Marie Le Pen alebo Matteo Salvini. Frakcia má k dnešnému dnu 84 poslancov z dostatočného počtu štátov Európskej unie. hovorí jeden zo zakladateľov Andrej Babiš. Dobrý den, dámy a pánové, vážení spoluobčané, jsem hm. moc rád, že můžu dnes oznámit ustanovení nové frakce v Evropském parlamentu, a to patriotů pro Evropu. My jsme ten záměr oznámili už 36. ve Vídni a od oznámení vzniku frakce zaznívalo mnoho skeptických hlasů, že se nám nepodaří frakci sestavit, že nebude mít žádný vliv, že bude mít málo členů, že jsme nepochopili politiku Bruselu, dokonce, že jsme Putinovi kolaboranti do toho zase se namontovali Benešovi dekrety, vůbec nechápu, jadernou energetiku a podobné nesmysly. Všechny tyto a podobné nepravdy zásadně odmítáme. My jsme frakci a jsme vstoupili do této frakce proto, aby jsme plnili náš program. Protože naši voliči a občané České republiky vědí, že my program plníme a taky skládáme průběžně účty. Takže e, proto vznikla ta frakce a proto jsme zveřejnili už 36. manifest. Ty frakce, co je její podmínka pro to, aby vůbec v rámci Evropského parlamentu vznikla. A co je hlavní cíl plnění našeho programu, tak samozřejmě je to za prvé obrana suverenity členských zemí a důraz na národní státy, za druhé odhodlání bojovat a skutečně řešit problém nelegální migrace a za třetí je to skutečně naléhavá potřeba revidovat Green Deal. Ve frakci Patrioti pro Evropu bude 84 europoslanců z 12 zemí, což považujeme za obrovský úspěch. Takže Patrioti pro Evropu budou po lidovcích a socialistech třetí nejsilnější frakci v Evropském parlamentu. To znamená, že budeme klíčovým hráčem a jsme připraveni se zásadně podílet na rozhodování o budoucnosti Evropské unie. Takže náš hlas Evropské unii bude slyšet. Jako nejdůležitější vidíme prioritu zastavení ilegální migrace. A včera jsme viděli ve Francii, co všechno dokáže udělat migrace s volickou základnou. Pevně věříme, že v rámci zachování jedinečných kulturních, politických a ekonomických identit členských států Evropské unie je klíčové respektovat a posilovat její suverenitu, to znamená, že my usilujeme o Evropskou unii založenou na silných a nezávislých národních státech, nikoli o federaci ovládanou bruselskými byrokraty, kteří nerespektují vůli a přání občanů Evropské unie a žijí zcela mimo realitu všedního dne většiny z nás. Děkuji. Teraz se z facebookové stránky Andreja Babiša vrátíme opět do slovenské politické reality? Podle aktuálních informací frakciu Patrioti pro Európu neposilní žiadna zo slovenských politických strán. Čest progresívnych poslancov mierí do frakcie obnovné Európu Renew. Europoslanci za smer sm sociálnu demokraciu sa snažia o vstup do progresívnej aliancie socialistov a demokratov. Otázka je, čo od svojho pôsobenia v aliancii očakávajú, že či politici typu Luboša Blahu alebo Judity Lašákovej vy prešli jakýmsi obráteným Pavla a začali sekať eurodobrotu. Moc si to nevím představit, ale nebyl by to prvý takýto obrad u europoslancov za tuto stranu. Každopádně si nevím představit obrad domácích smeráckých politikov. Trvanie je na tézách smeru, ktorým šel do volie, by určitě stálo smeráckých europoslancov vyhadou z frakcie socialistov. teda ak by tam vôbec aj zobrali. Opustenie týchto téz by smer sociálnu demokraciu stálo domáce vyhadov od voličov, čo by pranu bolelo určite oveľa viac. Ako príklad nesúladu medzi hodnotami progresívnej frakcie Európskej socialistov a demokratov a tézami strany Smer sociálna demokracia uvediem vystúpenie jedného z významných predstaviteľov strany Richarda Golika ktorý sa občanom Slovenska, ale hlavne novinárom, prihovoril zo svojej facebookovej stránky. Šimečka aj so svojím denníkom N, či deníkom SME, už od piatku vyplakává nad prejavom Roberta Fica, v ktorom veľmi jasne pomenoval nebezpečenstvo progresívnej a liberálnej ideologie. Přátelé, slovíčka progresívne či liberálne znie sice krásne a človek by si mohl pod nimi predstaviť progres, teda nějaký posun, vývoj, pokrok. A pri slove liberálne si můžeme představit slobodu, toleranci, rozmanitost názorov, No a teda nic zlé. Realita je však veľmi krutá a opak je pravdou. Žiaden pokrok ani žiadna sloboda. Je to úpadok morálny a to celé společnosti. Povězte mi, čo je pokrokové na troch záchodoch, těhotných mužoch s menštruáciou, sto pohlavěch, nebinárnych transrodových ľuďoch, či mužoch súťažiacich v ženských kategóriách a podobné nezmysly. Čo je pokrokové na predstave, že povedať šťastné a veselé Vianoce je politicky nekorektné a treba hovoriť pekné prázdniny, aby sa náhodou ľudia s iným věrovýznaním neurazili. Áno, ľudia, ktorí prišli do Európy z iných častí sveta, ale veď prišli do našej Európy, ktorá je postavená na kresťanských základoch. Čo je pokrokové na jedení chrobákov? a likvidácie ekonomiky celé Európskej únie v mene nějakého boja za záchranu planety, takzvaného Green Deal. Keď vo zvyšku sveta na to úplně kašlu a ekonomicky nám utekajú, a to podotýkam, že populácia všetkých členských štátov Európskej únie tvorí zhruba 6 z celkovej populácie sveta, tak sa tu netvárme, že ideme zachránit svet. Čo je pokrokové na tom, že nám tu do Európy doslova navozili miliony ľudí z Afriky, Ľudí, ktorí nechcú prijať a tolerovať našu kultúru. To je vážny problém. Veď západná Európa sa pod náporom migrácie mení na moslimskú enklavu v Európe. V Nemecku, Švédsku, Holandsku, Francúzsku či Belgicku, ale aj iných krajinách vyspělé Európy sa na každodenné báze dejú bezpečnostné incidenty. Mimoriadne vážne incidenty. Například útoky nožom či masové fyzické útoky na pôvodné obyvateľstvo sa stali bohužiaľ rutinou a pravidelným kulturným obohatením Evropy. Ale naše liberálne média vždy močia. Kriminalita je tak vysoká, že vznikajú no-go zóny, do ktorých policia nechodí vôbec. Čo je slobodné na tom, že povedať iný názor práve na globálne oteplovanie, očkovanie, migráciu či vojnu na Ukrajine je skratka zakázané. A okamžitě vám tyto slušní, pokrokoví a tolerantní ľudia povedia, že ste konšpirátor, Dezolát, ruský agent, fašista a podobně. Celé to krásně pomenoval německý futbalista Tony Kroos, který povedal, že už viac nechce žít v Německu, protože sa bojí pustit vlastní dceru samu von. Podle Kroosa Německo už nie je krajinou, kterou bylo a proto sa do něj dále neplánuje vrátit. Gratulujem celé progresivní ideologii, která masivně pretláča migraci, LGBTI agendu, Green Deal a hlavně vojnu že úspešne ničí západnú Európu. Už nám tu chýba asi len ta vojna, ktorú tak strašně všetci progresivci podporujú a odmietajú akékoľvek mírové iniciativy. A práve preto sa treba zjednotiť a bojovat za to, aby na Slovensku neboli ucelené moslimské komunity, aby ústava Slovenskej republiky chránila Slovensko pred LGBT ideológiou, aby sme sa nezničili ekonomiku v mene Green Billu a hlavne aby jsme nebyli vtiahnutí do vojny, s kterou nemáme nič spoločné. Člověk nemusí být politolog na to, aby pochopil, že takéto postoje představitelů strany budou v alianci socialistov a demokratov nepřípustné a budou smerovat výhadzovu poslancov z klubu. Rovnako je najvinné myslet si, že by takéto prejavy ostali. V Európskom parlamente nepovšimnuté, pretože je tu šest europoslancov za progresívne Slovensko. Strany, ktorej poslanci sa počas bývalého volebného obdobia naozaj držali hesla, udávať sa nemá, ale hlásiť sa to musí. Otázka je, akú hru vlastne smer demokracia hrá. Podľa mňa najskôr ide o to, že sa chcou nechať neprijať do tejto frakcie a následne možno skúsia vstúpiť do frakcie Patrioti pre Európu, pretože tým by získali svojho voličstva body, keby ich europoslanci a ich představitelia stáli po boku Viktora Orbána. Do progresívnej aliancie socialistov a demokratov smeruje pravdepodobne aj strana Hlad sociálnej demokracie. Uvidíme, za jakým výsledkom. V prípade tejto strany ide o jediného europoslanca, ktorým je Branislav Ondruš. Dvaja europoslanci, Milan Mazurek a Milan Uhry, za stranu republika smerujú do frakcie suverenistov, ktorá by vznikla okolo nemeckých europoslancov za AFD. Jediná europoslankyňa za kresťansko-demokratické hnutie Merian Lexman ostáva členkou frakcie Európskej ľudovej strany a jej spoločné úsměvy spolu Uršulo van der Leyen hovoria za všetko. Všetko by to bolo aj prednešný vstup zo Slovenska. Prijaním pekného zvyčku dňa sa Miro Juriš a podíváme se, co se píše v parlamentních listech, tak například 9.7.2024 byl publikován článek dlouholetého diplomata a poslance SPD Jiřího Kobzy pod názvem Návod, jak obnovit mír. Příspěvek poslance SPD k současnému světu ve světle 70 let od smlouvy mezi Čínou a Indií. Takže toto byl perex a nyní čtu článek. Důležitým faktorem pro aktivitu rozvojových zemí a stabilitu v Ázii po druhé světové válce byl rozvoj vztahů mezi dvěma největšími zeměmi tohoto kontinentu, Indií a Čínou. O přestávce ženevské konference o Indočíně a Koreji čínský a indický premiér Chou En Lai a Jawaharlal Nehru podepsali koncem dubna 1954 dohodu o obchodních stycích s Tibetem. Význam této dohody vedle konkrétních ujednání spočíval především v tom, že v její preambuli byly formulovány zásady vzájemných vztahů mezi těmito dvěma státy, které jsou známy jako panča šíla. Jedná se o zásad, které byly převzaty ze základních příkazů pro život buddhistů a byly aplikovány jako všeobecné zásady mírového soužití mezi státy s rozdílnými sociálními a politickými systémy. Takže tady je několik bodů, takže bod první, vzájemné respektování územní celistvosti a svrchovanosti. Další bod. Neútočení, dále nevněšování se do vnitřních záležitostí, další bod rovnoprávnost a vzájemná výhodnost a poslední mírové soužití. Principy Panča Šíla byly dále rozvedeny v deseti zásadách, jímž se měly řídit vztahy mezi státy, které se účastnili konference v Bandungu v druhé polovině dubna 1955. I tu zde stojí za to připomenout. Bandungská konference, také Afroazijská konference nebo Azijsko-Africká konference, byla první mezinárodní konferencí azijských a afrických zemí, která se uskutečnila v indonéském Bandungu ve dnech 18. až 24. dubna 1955. Tedy zhruba rok po přijetí principů Panča Šíla. Konference mimo jiné zareagovala na vznik vojenského paktu SEATO 1954, na ženevskou konferenci o Indočíně taktéž v roce 1954. A ovzduší všeobecného napětí ve světě. Mezi účastníky setkání bylo 23 asijských států, s výjimkou severní a jižní Koreje a Izraele. Z Afriky se zúčastnilo 6 států. Zastoupení zde měly země jak z prozápadní orientací: Turecko, Filipíny, Jižní Vietnam, Stejně tak státy s komunistickým směřováním Čína a Severní Vietnam Mezi neoficiálními účastníky byly přítomny Maroko, Alžírsko, Tunis, Libie a Jihoafrická unie. Status pozorovatelů pak měli zástupci kyperských řeků a černošských hnutí z USA. Za cíl si konfederace kladla vyřešení postavení afroazijských zemí v bipolárním světě, dále pak navázání vzájemné spolupráce, artikulaci problémů spojených s chudobou, řešení komplikací v procesu dekolonizace a tak dále. Cílem bylo také zvýšit tlak – na dvě existující supervelmoci Sovětský svaz a USA. Díky společnému postoji, který by zvýšil sílu těchto zemí v mezinárodním společenství. Na konferenci bylo všemi účastníky schváleno deset principů neboli deklarace na podporu světového míru a spolupráce neboli tzv. bandunská deklarace. Deset principů vycházelo z pěti zásad mírového soužití, takzvané panča šíly a také v sobě zahrnovalo myšlenky charty OSN. Šlo o tyto principy. Respektování lidských práv a charty OSN. Respektování suverenity a územní celistvosti států. Uznání rovnosti států a ras. Zákaz vměšování se do vnitřních záležitostí států. Uznání práva na individuální a kolektivní sebeobranu. Odmítnutí takových forem kolektivní bezpečnosti, které by prosazovaly zájmy jen jedné mocnosti. Odsouzení hrozby agrese a použití síly proti územní celistvosti a politické nezávislosti kterékoliv země. Podpora mírového urovnání mezinárodních sporů. Podpora mezinárodního práva a smluv. Mnoho z těchto slov by nám mohlo připomenout dobu, v níž žijeme a let, které principy by dokázaly hlavní problém této doby, to je přetlačování USA s kýmkoliv jen trochu silným o vliv a bezmeznou sílu za cenu porušení mírových možností k urovnání nesouladů, které ukládá například i základní listina NATO z roku 1955. Stačí se jen podívat do historie a najdete zde řešení mnohého dnešního. To by ovšem museli připustit ti, kdo slovo chci mír považují za nadávku a prosazují všechno jiné než mír, tedy koloniální servilitu, podanství a válku. Do níž se vtahujeme díky naší skvělé politické reprezentaci, aniž s ní máme cokoliv společného. Takže toto byl článek Jiřího Kobzy v parlamentních listech. A je to tedy ze včerejška z 9.7.2024. Ve stejný den jsem si všimla ještě dalšího zajímavého článku s nadpisem: Takto. Na rovinu. Drulák rozhání nesmysly o Francii po volbách. Vybrala jsem si tento článek ne náhodou, jelikož opravdu ty největší témata, o kterých se mluví, je právě mír a ty volby ve Francii. Takže nyní čtu tento rozhovor. Co způsobí výsledky francouzských voleb a úspěch levicové koalice? Jde o nástup komunistů a anarchistů k moci? Podle profesora Petra Druláka, bývalého velvyslance v Paříži, nikoliv. Moc si prý v rukou drží Emmanuel Macron a levicoví extremisté do programu vlády nebudou mluvit. Drulák z detailní znalostí francouzské politické scény a praxe prezidenta Macrona popisuje, co všechno se po tamních volbách může stát, ale i to, co se nestane. Takže to byl Perex a nyní otázka. Co čeká Francii poté, co se ve druhém kole parlamentních voleb podařilo druhému táboru zabránit tomu, aby Národní združení Marine Le Penové získalo většinu a mohlo vládnout? Macron zatím nepřijal demisi současného premiéra. Budou vůbec spojené levicové síly vládnout? A odpověď? Ve volbách sice hrála určitou roli kampaň, ale ještě podstatnější byla taktická dohoda, že dojde ke stažení kandidátů, pokud mohou společně jít proti jakémukoliv kandidátovi Lepenovců. Došlo k tomu ve více než 200 okrscích a to rozhodlo volby. Premiér Gabriel Atal sice nemisi podal, ale prezident Macron ji nepřijal a současná vláda prozatímně povládne dál. Sestavit jakoukoliv většinovou vládní koalici bude velmi těžké, protože může současná vláda vládnout dlouho. Žádná většina se v tuhle chvíli ani nerýsuje. Jediná většinová konfigurace, která dává politologický smysl je spojení téměř všech. Ovšem bez Melenšona a bez strany Lepenové. To by však byl natolik nesourodý slepenec, že by těžko mohli společně vládnout. Situace zůstává nejasná, je otázkou, zdali vůbec za Tohoto složení parlamentu bude mít Francie vládu s jasnou demokratickou většinou. Spíše ji mít nebude. Další otázka. Macron se tedy bude snažit udržet současnou vládu se svým premiérem? Ano. Nechá to na Atalovi a v případě, že situace povede k větší společenské nestabilitě, převezme si mimořádné pravomoci. Jak to? mu to francouzská ústava umožňuje. Další otázka. V našich médiích a sociálních sítích se francouzské volby významně probíraly. Mnozí jásali, že to Lepenovcům nevyšlo. Příliš už není zdůrazňováno, jaké je složení Levicové fronty, které zisk parlamentní většiny Národnímu sdružení zastavilo. Co je tam za strany a lidi? Jaký program prosazují? Nejprve je nutné říci, že Národní sdružení Marine Le Penové volby vyhrálo. Jsou nejsilnější stranou ve francouzském parlamentu a žádná jiná strana nemá tak silný klub. Druhá nejsilnější strana má o téměř 50 poslanců méně. Jednoznačně jsou vítězem voleb, ale nevyhráli zdaleka očekávání a zůstali daleko za nadpoloviční většinou. Teď k nové lidové frontě. A co to vlastně je? Podle mého názoru. Je to už otázka minulosti a Nová lidová fronta skončila ve chvíli, kdy skončily volby. Měla smysl před volbami, aby mobilizovali proti údajnému fašismu. Podívejte se na její složení. Jsou tam čtyři větší síly, které jsou snadno rozeznatelné, a potom různé extremistické skupinky. Z větších uskupení lze zmínit například Melanchonovou nepodvolenou Francii, která ale ve volbách nijak nevydělala a v podstatě potvrdila své postavení. Výrazně si ovšem polepšili socialisté, kterým se povedl comeback. Ti v minulých volbách utrpěli debakl, teď se vrátili a mají přes 60 poslanců. Na bývalou vládní stranu to není nic moc, ale na to, kde byli, je to velký návrat. Následují zelení, kteří jsou stejně radikální jako všude po Evropě a nijak se ve svém programu neliší od německých zelených. Vedli si celkem slušně. Naproti tomu komunisté si nijak zvlášť slušně nevedli. To jsou čtyři rozeznatelné síly z Nové lidové fronty. Součástí byly i různé trockistické a anarchistické skupinky, které s nimi také kandidovaly. Z těch vzešla jedna z nejkontroverznějších postav Rafael Arnold, ten ve volbách získal mandát a je to radikální aktivista Antify, který byl vyšetřován za násilné věci a nyní sedí v parlamentu. Vyhrožoval například jedné feministické aktivistce likvidací, protože představovala konzervativní feminismus, který se ve Francii vyslovuje proti islámské migraci. Této ženě vyhrožoval smrtí aktivista Antify, který teď sedí v parlamentu. Hlavním problémem tam je ale rozpor mezi socialisty, kteří představují podle mainstreamových politologů umírněnou levici. Jsou pro imigrační a pro válku na Ukrajině. A na druhé straně Mélenchon, který rozhodně není umírněný v žádném ohledu. A problémem s ním mají nejen socialisti, ale i všichni ostatní. Tato strana v žádné koalici být nemůže. Další otázka. Pakliže parlamentní většina v nedohlednu a zůstává prozatím vláda s premiérem a talem nelze očekávat nějakou změnu francouzské politiky, třeba ve vztahu k Ukrajině, zeleným evropským projektům a podobně. Z radikálního levicového programu se do vlády nic nepřenese. Vládnout bude nadále Macron. Vidím to tak, že nelze mít obavy ani naděje. Situace je už nyní dost špatná. Obava spíš mohla být, že bude Macron pokračovat a to v celku potvrzuje. Někteří naši komentátoři varovali před nějakou revoluční levicí. To jsou všechno nesmysly. Jednak Melanšonová strana má méně než 80 křesel v parlamentu, což je méně než Macronova strana. Není to strana, která by za tohoto parlamentu psala vládní program. Jestli je to konejšivé, si nejsem jistý, protože Melanšonova strana kritizovala Macrona kvůli Ukrajině a svým způsobem je to strana míru ve všech ostatních otázkách ale mají nebezpečné pozice, protože jsou extrémně promigrační. Jsou též proti policii, což se projevuje tak, že pokud si policie pokouší vynutit zákon na předměstích, oni hned vykřikují o policejním státu a že fašisté mlátí nebohé migranty. Další otázka. Vrátíme-li se ke způsobu, jak se francouzské politické strany i přes naprosté rozdíly ve své politice spojily jen kvůli tomu, aby Národní združení mohlo sestavit vládu, lze stejný postup čekat i v prezidentských volbách za tři roky, kam nepochybně Marine Le Penová míří. To se konec konců přesně stalo v předchozích prezidentských volbách v roce 2022. Tehdy Melčon v podstatě podpořil Macrona, proti kterému jinak neustále brojí. Před druhým kolem řekl, ať lidi nevolí Marín Lepenovou. Nevyzval přímo k volbě Macrona, ale v tom takový rozdíl není. Zdá se jeho názor vyvine, těžko říct co bude za tři roky. Je však potřeba říct, že Melanchonová politika dva sympatické rysy má. Tím prvním je Ukrajina, protože je proti válce a volá pomíru. Druhým sympatickým rysem je, že by rád zavedl efektivní zdanění oligarchů. Nejsem si jistý tím, jestli ví, jak to udělat, ale politická vůle tohle řešit u něho je. U jiných stran tohle nahlést nelze, už jen proto, že je ti oligarchové financují. Takže toto byl rozhovor, který vyšel v parlamentních listech 9.7.2024 s profesorem Petrem Drulákem, bývalým velvyslancem v Paříži. A co se týče tématu volby, tak já bych ráda připomněla jednu velmi důležitou věc, o které psal Tomáš Doležál, politolog, asistent Jiřího Kobzy a poradce v SPD. A je to velice důležitý článek, je to na jeho profilu, také v parlamentních listech budeme mít takové trio, neboli tris parlamentní listy dneska. A toto je z 2.7.2024. Ale samozřejmě toto téma nepozbývá v žádném případě na aktuálnosti. Korespondenční atentát na ústavnost a demokracii. Takže nyní vám to přečtu. Návrh vládních poslanců na zavedení korespondenčního hlasování pro držitele Českého státního občanství žijící dlouhodobě nebo trvale v zahraničí prošel poslaneckou sněmovnou a míří do Senátu. Tam proti němu nelze očekávat výraznější odpor, jakkoliv se jistě najde pár statečných senátorek a senátorů kteří pro něj ruku nezvednou. Finální razítko na tento nebezpečný a účelový protiústavní pasquil pak dá prezident Pávek, který ke svému případnému znovu zvolení prezidentem České republiky bude hlasy ze zahraničí potřebovat jako svůl. Je to paradox. Tento špičkový předlistopadový rozvětšík varšavské smlouvy byl mimo jiné cvičen na boj proti zrádným československým emigrantům na západ a to, jak spravodajsky vytěžovat a jak jim v případě problému po Mašinovsku podříznout krk. Nyní v honbě za jejich hlasy. Nebude váhat zakroutit krkem České ústavě. I protiústavní volby budou platné. Malé odbočení. Pokud zákon o korespondenční volbě ze zahraničí napadne skupina poslanců nebo senátorů u ústavního soudu, může dojít k naprosto bezprecedentní situaci, jelikož takováto stížnost nemá odkladný účinek. A vzhledem k tomu, jak dlouho obdobná řízení trvají, může se stát, že konečný verdikt bude vynesen až po volbách do poslanecké sněmovny v říjnu příštího roku. A i kdyby hypoteticky ústavní soud zrušil tento zákon jako protiústavní, nemá jeho rozhodnutí zpětnou platnost a výsledky voleb. Proběhnu vších dle protiústavního zákona budou platné. A vláda vzniklá na jejich základě bude legální. Ovšem její legitimita bude nulová, včetně legitimity všech jejich rozhodnutí. Bude to neudržitelný stav jakési studené občanské války, hrozící kdykoliv přejít do horké fáze. Přičemž vyvolání případných předčasných voleb bude zcela na libovůli vládní většiny v poslanecké sněmovně. Útok na podstatu parlamentní demokracie. Návrh vládních poslanců za zavedení korespondenčního hlasování do českého volebního systému je nejnebezpečnějším průlomem do našeho ústavního systému v historii novodobé České republiky. Je to pokus o atentát na Českou ústavu, pokus o svévolné přepsání našeho ústavního rámce a ústavního zřízení. Jde současně o pokus o změnu našeho politického systému. A tudíž z logiky celé věci lze síly, které tento návrh překládají, označit jako síly antisystémové. Přestože toto označení si patentovala pěti koalice, a její mediální noh sledí jako nálepku pro své politické a názorové oponenty. Jedná se o snahu o úplné pošlapání některých nejzákladnějších principů, na kterých naše ústavní právo a naše ústavní a demokratické zřízení stojí. Pokud by byl tento návrh schválen a uveden do praxe, nebude již možné hovořit v souvislosti s volbami a s vládní většinou, která v budoucnu vznikne na jejich základě o klasické standardní demokracii. Protože standardní klasická a tradiční demokracie se opírá o jeden základní princip a tím jsou svobodné, soutěživé a spravedlivé volby, znemožňující jakékoliv manipulace a podvody při hlasování a sčítání hlasů. V případě standardní konzervativní demokracie Jde o takové nastavení volebního systému, volebního procesu a volebních pravidel, které umožňuje včasné odhalení jakýchsi pokusů o volební podvody a manipulace a které zároveň obsahuje takové kontrolní a přeskumné mechanizmy, které znemožní, aby pokusy o tyto podvody a manipulace měly vliv na konečnou podobu volebních výsledků. Toto vše by zavedením korespondenčního hlasování padlo a tím pádem bychom už nemohli hovořit o vládní či parlamentní většině vzniklé zcela čistým, spravedlivým, demokratickým a nespochybnitelným způsobem. A to by bylo pro náš politický systém a důvěru občanů v něj naprosto devastující. Nezahrávejme si s tím. Protiústavní charakter návrhu. Krátce zopakujeme, proč je jakákoliv korespondenční volba protiústavní. Porušuje ústavní zásadu rovnosti volebního práva, tedy princip, podle kterého má každý volič jeden hlas a váha všech hlasů je stejná což zahrnuje i pravidlo že každý volič má v konkrétních volbách stejné možnosti a stejné podmínky hlasování porušuje ústavní zásadu přímosti volebního práva jde o princip dle kterého je příslušné hlasování prováděno vždy přímo konkrétním a jasně identifikovatelným voličem. Právo volit nesmí být žádným způsobem převedeno na jinou osobu. V České republice nelze volit v zastoupení. Porušuje ústavní požadavek tajnosti hlasování. Tato zásada znamená, že nesmí být možné jakkoliv spojit voliče s odevzdaným hlasem a že nikdo nesmí vědět, jak konkrétní volič hlasoval. Jde o tajnost hlasování a ochranu voliče před jejím narušením jak ze strany soukromých osob a subjektů, tak ze strany státu. Všechny základní ústavní principy volebního práva, návrh vládních poslanců na zavedení korespondenčního hlasování ze zahraničí hrubě porušuje. Přiznání práva korespondenční volby takzvaným zahraničním Čechům není naplnění jakéhokoliv jejich ústavního práva, ale ničím neopodstatněným privilegiem. Tito lidé, pokud chtějí, volit mohou na českých velvyslanectvích a konzulátech. I když ve velké většině případů v České republice nežijí, nikde zde fyzicky nebyli, ani nebudou a tudíž ani nikdy neponesou důsledky své volby. Poneseme pouze my, co tady žijeme, platíme zde daně a dýcháme s naší vlastí v dobrých i ve zlých časech. Vládní návrh porušuje ústavní zásadu rovnosti volebního práva i s zavedením asymetrického dvojího typu volby. Volby ústavně správný fyzický prezenční způsob a protiústavní korespondenční způsob. A zároveň určitou skupinu občanů neoprávněně zvýhodňuje oproti skupině jiné, jelikož tzv. zahraniční Češi budou mít na výběr ze dvou způsobů, jak ve volbách hlasovat. Dňábel je v systému přepočtu hlasů ze zahraničí na mandáty. Mimořádně nebezpečné dopady by mělo zavedení korespondenčního hlasování ze zahraničí i na samotný volební systém v České republice, respektive na podobu volebních výsledků a složení poslanecké sněmovny. Jde o to, jak by zavedení korespondenčního hlasování ještě více prohloubilo již tak katastrofální dopady přepočtu hlasů ze zahraničí na volební výsledky. Nyní je tomu tak, že před každými volbami do poslanecké sněmovny je vylosován jeden český volební kraj a všichni voliči hlasující ze zahraničí si vybírají z kandidátních listin politických stran zaregistrovaných v tomto kraji, což může výrazně asymetrickým a neakceptovatelným způsobem ovlivnit konečný výsledek voleb. Ostatně už se tomu tak v minulosti stalo. V letech 2006 a 2017 totiž způsob přepočtu zahraničních hlasů na poslanecké mandáty v konkrétním vylosovaném kraji zvrátil výsledek voleb do poslanecké a tím i podobu následné vlády vygenerované českými voliči v České republice ve volbách 2006, tak nedisponovala většinou 101 mandátů v poslanecké sněmovně zvažovaná koalice ČSSD, KSČM, jak by tomu bylo na základě výsledku hlasování v České republice, ale poměr mandátů 100 na 100, vygenerovaný hlasy ze zahraničí, umožnil to Polánkově ODS, nákup dvou sociálně demokratických přeběhlíků a následné ustavení kmotrovské vlády ODS KDU ČSL strana zelených. V roce 2017 by zase bez hlasů ze zahraničí disponovala hnutí ANO a SPD 101 hlasy a následný povolební vývoj i podoba vlády by byly jiné než v případě, kdy kvůli zahraničním hlasům měly tyto dva subjekty dohromady pouze 100 hlasů a většinovou vládu vytvořit ani teoreticky nemohly, a to šlo vždy o jeden jediný mandát, protože zahraničních hlasů bylo maximálně kolem 15 000. Pokud by po zavedení korespondenční volby Přibylo ze zahraničí například veřejně ministrem vnitra Rakušanem uváděných a předpokládaných 300 tisíc hlasů. Bavíme se již o dalších 12 poslaneckých mandátech. A to už může z výsledky voleb i podobou budoucí vlády zamávat skutečně zásadním způsobem. Jde o tohle předkladatelům návrhu. Je toto jejich hlavní motivace? Systém přiřazování zahraničních hlasů do náhodně vylosovaných českých krajů je od základu špatný, bez ohledu na to, jestli se hlasuje jen fyzicky anebo korespondenčně. Vládní poslanci nejprve navrhovali, aby se po zavedení korespondenční volby zahraniční hlasy nově přidělovaly do vylosovaných dvou ze čtyř největších českých krajů. Později došlo k dílčí úpravě a tyto zahraniční hlasy mají být napříště rozděleny do všech čtyř největších českých krajů, tedy do Prahy, Středočeského kraje, Jihomoravského kraje a do moravsko kraje. Přičemž ve třech z těchto krajů dlouhodobě získávají strany současné vládní koalice celorepublikově nejlepší výsledky. Asi je jen úplná náhoda, že si je chtějí ještě takto uměle vylepšit. Jde tedy o typické sociální a volební inženýrství, o snahu navýšit své volební zisky administrativními zásahy do podoby a nastavení volebního systému. Ve čtyřech největších českých volebních krajích se už nyní volí celkem 95 poslanců, tedy skoro polovina poslanecké sněmovny. Poté, co by sem byly přidělovány i zahraniční hlasy, včetně těch korespondenčních, tvořili by poslanci v nich zvolení výrazně nad část sněmovny a zástupci z deseti krajů by tu naopak byli ve značné menšině což opět flagrantně odporuje zásadě rovnosti volebního práva i v tom smyslu, jaký definoval náš ústavní soud, který naposledy v nálezu z roku 2021 konstatoval, že volič nesmí být diskriminován na základě toho, v jakém kraji žije či volí. Navíc bez nadsázky platí, že ve čtyřech největších krajích se české volby do poslanecké sněmovny rozhodují. Jde o další nepřípustné znevýhodnění deseti menších českých volebních krajů a o další jasně protiústavní moment projednávaného návrhu. Jehož důsledkem by byl nejen pokles počtu mandátů pro malé a středně velké kraje, ale i zvýšení tzv. přirozeného volebního Prahu v nich, tedy kvóra hlasů, které je nutné překonat pro zisk alespoň jednoho poslaneckého mandátu v kraji. Už nyní je v menších krajích nutné na jeden mandát získat 7 až 12 hlasů, což už samo o sobě je značně problematické a diskriminační. Po zavedení korespondenční volby ze zahraničí to bude ještě horší. Nebezpečný paskvil. I na problému převodu zahraničních hlasů na poslanecké mandáty je velice dobře vidět, jaké obrovské a neakceptovatelné problémy přináší vládní návrh na zavedení korespondenční volby. A není vůbec žádnou nadsázkou v této souvislosti říci, že v případě zavedení korespondenční volby ze zahraničí se o podobě a složení budoucí české vlády nerozhodne u nás doma, ale v Berlíně, Mnichově, Bruselu, New Yorku a Montrealu. Všichni čeští občané musí mít ve volbách stejné a rovné podmínky musí existovat všeobecně sdílená garance, že hlasují jasně identifikovatelní jedinci, čeští občané, kteří mají beze všech pochybností volební právo dle české ústavy. Korespondenční hlasování toto všechno mění, neguje a destruuje. Je rovněž absolutně nepřijatelné, aby byť jen teoretickou šanci zvrátit volební výsledek, vygenerovaný občany v České republice, měli občané trvale žijící v zahraničí, tedy v podstatě cizinci, jakkoliv disponující českým pasem a vedle občanství cizího státu českým občanstvím. A znovu zdůrazněme toto. Češi žijící v zahraničí možnost účastnit se českých voleb už dávno mají na našich zastupitelských úřadech. To je zcela ústavně konformní a kdo chce, tak této možnosti využije. Cesta na ambasádu jednou za několik let není nepřiměřenou cenou za možnost ovlivnit politický vývoj v zemi, kde ani trvalé nežijí. Kvůli lidem, kterým účast ve volbách nestojí za cestu na velvyslanectví nebo sebemenší mysl pošlapat základní ústavní principy volebního práva. Jediným důvodem, proč představitelé současných vládních stran tak tlačí na zavedení korespondenčního hlasování ze zahraničí, je, jejich účelová vypočítavost. Očekávají, že jim vyšší penzum zahraničních hlasů přinese příští rok ve volbách do poslanecké sněmovny výrazně lepší volební výsledek než dosavatní systém těchto voleb. Jde pro ně v podstatě o jedinou možnost, jak znovu sestavit vládu ve stejném složení. Z tohoto důvodu jsou ochotni otevřít dveře volebním manipulacím, popřít základní principy demokratických voleb a vážně tak ohrozit jejich legitimitu v očích veřejnosti. Všichni voliči by měli mít svou kůži ve hře. Filozof Nikola Staleb napsal Všichni voliči by měli mít svou kůži ve hře. Toto rozumné pravidlo pěti návrh zásadním způsobem narušuje. Korespondenční volba ze zahraničí je tudíž ještě mnohem nebezpečnější, než by bylo zavedení korespondenčního hlasování pouze na území České republiky. I to je nepřijatelné, protože by šlo o porušení ústavy v oblasti zásad volebního práva a vytvoření prostoru pro volební podvody, které nelze bez zbytku odhalit a potrestat. Korespondenční volba ze zahraničí k těmto dvěma nebezpečím přidává ještě třetí, to největší a nejhorší, odevzdává rozhodování o budoucí Personální a politické podobě klíčových ústavních orgánů České republiky, prezidenta, poslanecké sněmovny a vlády do rukou lidí, kteří zde nežijí, neplatí daně, neponesou důsledky svého hlasování a jejichž hlavní lojalita zhusta patří cizím státům. Jde jednoznačně o největší ohrožení naší demokracie po roce 1989. V podstatě o její konec. Takže toto bylo z profilu Tomáše Doležala, politologa na parlamentních listech.